Tým Zámečníci, noví mistři Prahy a středních Čech. Už jsem myslel, že se hlásíte tady, jako, že chcete něco říct. No tak jedeme postupně, pocity. Pocity úžasný, až na to, že se nám dneska nehrálo úplně nejlíp. Chyběli nám dva hráči, ale díky tomu, že jsme z prvního kola měli dost velký náskok, tak jsme to udrželi. Takže pocity úžasný, nadšenost. Tak já na to vlastně shrnul celý. Ty jsi kapitán? Ne, jasný. Takže já už nemám vlastně k tomu co moc říct. No, prostě opravdu dneska nám kluci dva chyběli. Vzali jsme tady Pepu náhradníka, ten nám pomohl. Tím děkujeme. Pěkná práce. Takže jsme to prostě urvali. Dneska jsme to opravdu jenom urvali vyloženě. Udrželi. Pepo, když tě draftovali na takový důležitý hrací den, poslední o titul, tak to je muselo stát asi hodně peněz, že jo? Protože ty jsi samozřejmě kvalitní hráč. Já nevím, do čeho jdu. Já jsem si šel jenom zahrát bowling. No a když si nasál tady tu atmošku a se to tam docela mlelo, a tak líbilo se ti to? Utek bych, nejradši bych utek. Bylo to krásná atmosféra, výkon je úžasný, takže líbilo. Tak chlapci, no ale vlastně to, že jste mistři Prahy a středních Čech, tak to je sice fajn, ale tady první dva týmy, vy a BT, no tak co, jdete na republiku, no a tam je to ale trošku o něčem jiném. Navíc hraje se republika v úplně pro vás neznámý herně. Určitě to bude zase něco jiného, než když jste vždycky hrál na těch stejných hernách. Bude to o něco těžší, ale určitě se budeme snažit, aby jsme ten titul urvali.